Zamysleli jste se někdy nad tím, proč vaše rajčata po zasazení nerostou tak, jak byste si představovali? Věnujete jim veškerou péči, kupujete drahou zeminu, zaléváte je každý den a přesto sazenice vypadají smutně a plod nikde. Co když vám řeknu, že většina zahrádkářů zabíjí svá rajčata přehnanou láskou a naprosto špatným postupem hned na samém začátku? Ano, slyšíte dobře. V dnešním videu společně odhalíme temná tajemství, která vám zahradnictví neřeknou. Ukážeme si, jak správně sázet rajčata, jak napravit minulé omyly a čím je nakrmit, aby doslova explodovala pod tíhou šťavnatých plodů. Bude to jízda plná překvapení a boření starých mýtů. Takže se pohodlně usaďte. Tohle video naprosto změní způsob, jakým jste dosud o své zahradě přemýšleli. Schválně, kolik z těchto chyb děláte i vy? Napište mi pak svůj výsledek do komentářů. Než se pustíme do samotné akce, musíme pochopit, s kým máme tu čest. Rajčata nejsou jen obyčejná zelenina z obchodu. Jsou to hrdí cestovatelé, kteří k nám dorazili až z daleké a slunné Jižní Ameriky. Tamní drsná, ale teplá příroda je naučila neuvěřitelné odolnosti, ale také si díky ní vytvořili velmi specifické požadavky na život. Historicky vzato, Evropané se rajčat nejprve báli a považovali je za jedovatá, protože patří do rodiny lilkovitých rostlin. Dnes je to ale naprostý král našich zahrad. Problém je v tom, že naše středoevropské klima je pro ně tak trochu cizím světem. Krátké léto, výkyvy teplot a studené deště je stresují. A právě proto je ten úplně první krok, tedy správné zasazení do půdy, absolutně rozhodující. Pokud tento moment pokazíme, rostlina bude bojovat o přežití celou sezónu, místo aby tvořila bohatou úrodu. Pojďme se tedy podívat na to, jak z naší zahrady udělat pro rajčata ten správný tropický ráj. Ale jak vlastně začít úplně správně? Výběr toho správného místa pro vaše rajčata je naprosto klíčový krok, který mnozí překvapivě podceňují. Možná si myslíte, že rajče poroste kdekoliv, kam ho prostě zapíchnete do hlíny. To je ale obrovský omyl a první krok k neúspěchu. Rajčata milují teplo a přímé slunce. Pokud je zasadíte do stínu pod velký strom, budou se natahovat za světlem a jejich stonky budou tenké a velmi slabé. Představte si to, jako byste vy sami museli žít a pracovat v temném sklepě. Také byste tam nebyli zrovna plní energie a radosti ze života. Proto vždy hledejte na své zahradě místo, kam svítí slunce alespoň 6 až 8 hodin denně. Sluneční paprsky jsou pro rajčata doslova raketovým palivem, které pak rostlina přeměňuje na sladkou chuť svých plodů. Kromě slunce ale musíme myslet i na vítr. Mírný vánek je skvělý, protože osuší listy a chrání rostlinu před nebezpečnými plísněmi. Ale silný průvan může mladé sazenice snadno polámat. Zkuste najít takové místo, které je chráněné před těmi nejprudšími nárazy větru, například blízko plotu nebo stěny vašeho domu. Pamatujte, že dobré místo je polovina úspěchu. Pojďme se nyní podívat na samotnou hlínu. Příprava půdy je totiž další věc, na které spousta lidí naprosto pohoří. Rajčata vysloveně nesnášejí stát dlouho ve vodě. Potřebují půdu, která velmi dobře propouští vlhkost a dýchá. Pokud máte na zahradě těžkou jílovitou půdu, ve které po silném dešti stojí dlouho kaluže, máte zaděláno na pořádný problém. Kořeny rajčat by se v takové těžké půdě doslova utopily a začaly by rychle hnít. Je to úplně stejné, jako byste si obuli gumáky plné vody a museli v nich chodit celý týden. Vaše nohy by vám rozhodně nepoděkovaly. V takovém případě je mnohem lepší pěstovat rajčata ve vyvýšených záhonech nebo do stávající půdy přidat opravdu hodně kvalitního kompostu a trochu písku pro odlehčení. Zlatým pravidlem je, že půda pro rajčata by měla být kyprá a plná organického života. Můžete do ní přidat i trochu dřevěného popela, který dodá tolik potřebné minerály. Dobře připravená postel pro vaše rostliny znamená, že budou mít sílu bojovat s případnými nemocemi a rychle vyrazí do mohutného růstu. A
teď přichází chvíle na vyvrácení jednoho obrovského mýtu. Týká se hloubky sázení. Většina lidí vezme sazenici, vyhloubí malý důlek, vloží ji dovnitř přesně tak, jak byla v původním květináči a zasype ji. Tohle je naprosto fatální chyba při sázení rajčat. Proč je to špatně? Protože rajčata mají jednu úžasnou superschopnost, kterou musíme využít. Jsou schopna pustit nové kořeny z jakékoliv části svého hlavního stonku, která se dotkne vlhké hlíny. Když rajče zasadíte mělce, vytvoří si jen malý a slabý kořenový systém. Je to jako postavit obrovský mrakodrap na naprosto mělkých a chatrných základech. Při prvním větším suchu nebo silnějším větru se taková rostlina zhroutí nebo uschne. Proto musíme jít mnohem hlouběji. Vaším cílem je schovat pod zem co největší část stonku. Rostlina si tak vytvoří masivní síť kořenů, která bude fungovat jako obrovské čerpadlo na vodu a živiny. Čím větší kořeny, tím větší rostlina a tím více velkých rajčat pro vás. Nebojte se toho, i když to na první pohled vypadá trochu drasticky. Jak tedy přesně tu hlubokou výsadbu provést v praxi? Zde přichází na řadu fantastická metoda sázení na ležato. Zní to možná bláznivě, ale věřte mi, funguje to zázračně. Místo toho, abyste kopali neuvěřitelně hlubokou díru, do které byste rostlinu postavili rovně, vykopete spíše takový delší a mělký příkop. Měl by být hluboký zhruba 15 až 20 cm. Do tohoto příkopu pak sazenici jednoduše položíte na ležato. Představte si to, jako byste rajče ukládali do malého spacáku k odpočinku. Z hlíny bude koukat pouze horní část rostliny s několika hlavními listy. Tuto špičku jemně ohnete směrem nahoru k nebi. Možná to hned po zasazení bude vypadat trochu komicky, protože rostlina bude nakřivo. Ale nebojte se, rajčata jsou neuvěřitelně chytrá. Během pouhých 2 dnů se špička sama otočí přímo za sluncem a stonek se narovná. Díky tomuto triku bude obrovská část stonku schovaná v teplé vrstvě hlíny, kde bleskově vytvoří hustý prales nových kořenů. Je to ten nejlepší start do života, jaký můžete svému rajčeti vůbec dát. Ale pozor, než to rajče do toho příkopu položíte, je tu ještě jedna drobná, ale zásadní věc, kterou musíte udělat. Musíte mu odstranit spodní listy. Pokud byste totiž listy nechali na stonku a zakopali je pod zem, začaly by tam velmi rychle hnít. To by do půdy přilákalo nebezpečné bakterie a plísně, které by mohly zničit celou naši snahu dříve, než vůbec začne. Vezměte si proto čisté nůžky, nebo prostě použijte prsty a opatrně odštípněte všechny listy na té části stonku, která půjde pod povrch. Nebojte se rostlinu takto oholit, vůbec jí to neublíží, naopak. Je to, jako byste odhodili zbytečnou zátěž před dlouhým během. Rostlina teď nebude plýtvat energií na udržování spodních listů a veškerou svou sílu přesměruje do tvorby těch tolik žádoucích nových kořenů. Nechte na vrcholu jen 3 nebo 4 patra zdravých a silných listů. Zbytek musí pryč. Tento malý a rychlý chirurgický zákrok je tajemstvím těch nejzkušenějších zahradníků po celém světě. A teď ho znáte i vy. Zastavme se teď u dalšího velkého problému, kterým je takzvaný teplotní šok. Lidé často koupí nádherné sazenice v teplém zahradnictví a hned to odpoledne je zasadí venku do studené země. A pak se diví, že rostliny do druhého dne zežloutnou, povadnou a vypadají, že brzy umřou. Víte proč? Protože dostali obrovský šok. Představte si sami sebe, jak se vyhříváte v teplé sauně a někdo vás najednou vyhodí ven do mrazivého sněhu. Váš organismus by to asi také nenesl úplně nejlépe. Rajčata potřebují čas, aby si na venkovní podmínky zvykla. Tomuto procesu se říká otužování. Zhruba týden před plánovaným sázením byste měli sazenice vynášet ven. První den je nechte venku jen na 2 nebo 3 hodiny někde ve stínu. Další den přidejte trochu ranního slunce a prodlužte čas. Postupně je zvykejte na chladnější noci a přímé slunce.
Teprve po tomto pomalém a pečlivém tréninku jsou připravené na přesun do záhonu natrvalo. Otužilá sazenice se po zasazení nezastaví v růstu a okamžitě začne prosperovat. Další velmi nebezpečnou chybou je snaha ušetřit místo. Často vidím záhony, kde jsou rajčata nasázená těsně jedno vedle druhého, jako sardinky v konzervě. Zahrádkář si totiž myslí, že čím více rostlin tam nacpe, tím více bude mít na konci léta plodů. Opak je ale krutou pravdou. Rajčata potřebují k životu hodně prostoru a především čerstvý vzduch. Když jsou příliš blízko u sebe, vznikne mezi nimi vlhká a neprůvzdušná džungle. Je to úplně stejné, jako byste v horkém létě nastoupili do přeplněného autobusu, kde se nedají otevřít okna. Velmi rychle byste se začali dusit a potit. Pro rajčata je toto dusné prostředí naprosto ideální pro rozvoj smrtících plísní. Plíseň bramborová dokáže zničit takto zahuštěný záhon během několika málo dnů. Proto dodržujte správné rozestupy. Mezi jednotlivými rostlinami by mělo být minimálně 60 až 80 cm volného místa. Díky tomu bude kolem každého listu proudit vzduch. Rostliny rychle oschnou po dešti a plísně nebudou mít vůbec žádnou šanci. Méně rostlin v tomto případě znamená mnohem více zdravých plodů. Možná vás teď napadne, co s podporou pro ty naše rostoucí zázraky. Tady je důležité pravidlo, které vám ušetří spoustu slz v pozdějších fázích. Opory, ať už jsou to dřevěné tyče, kovové spirály nebo pevné sítě, musíte k rostlinám umístit hned v den sázení. Nečekejte na to, až bude rostlina velká půl metru a začne se kácet k zemi. Proč? Protože jakmile je rostlina už v zemi a má rozsáhlý kořenový systém, každé pozdější zapíchnutí silné tyče do těsné blízkosti stonku ty kořeny nemilosrdně přetrhá. Představte si, že máte postavený krásný dům s hotovými trubkami pod zemí a pak se rozhodnete naslepo zatlouct obrovský sloup přímo doprostřed vaší zahrady. Pravděpodobně něco důležitého zničíte. Když ale dáte tyč do země dříve nebo současně se sazenicí, kořeny o ní budou vědět. Přirozeně ji obrostou a vytvoří tak neuvěřitelně pevné spojení, které celou rostlinu udrží i v silné bouřce. Navíc můžete mladou rostlinku hned od začátku jemně přivazovat a učit ji růst správným a bezpečným směrem. A co dělat hned po zasazení? Zalévání. Zní to banálně, ale i tady můžete udělat obrovskou botu. První zálivka po přesazení nesmí být jen nějaké lehké pokropení povrchu konvičkou. Musí to být pořádná potopa. Když rostlinu zahrnete hlínou, zůstávají pod zemí malé vzduchové kapsy, kde kořeny nemají kontakt se zeminou. Pokud v takové bublině uvíznou, rychle vyschnou a odumřou. Bohatá a opravdu vydatná zálivka způsobí, že si hlína krásně sedne, obalí každý jednotlivý kořínek a pevně ho sevře. Použijte alespoň 5 litrů vody na jednu jedinou rostlinu. Představte si, že budujete pevné základy hradu z písku na pláži. Jen suchý písek vám držet nebude. Musíte ho pořádně prolít vodou, aby zpevnil. Přesně to samé děláme s hlínou kolem našich nových rajčat. Ale pozor, zalévejte vždy opatrně přímo ke stonku. Nikdy ne přes listy. Mokré listy jsou pozvánkou pro spoustu nepříjemných chorob, se kterými bojovat rozhodně nechceme. Od této chvíle se rostlina začne zabydlovat. Co se ale stane, když už jste udělali chybu? Pojďme se bavit o záchraně rajčat. Někdy přijdete na zahradu a vidíte, že sazenice jsou po pár dnech bledé. Listy jim visí dolů jako uši smutného psa a celkově vypadají, že to brzy vzdají. Toto je jasný signál chybného sázení rajčat. Pravděpodobně jste je zasadili příliš mělce nebo mají problém s vodou. Rostlina vám doslova volá o pomoc. Nemůže přijímat živiny a dusí se. Často je na vině také studená zemina nebo nečekaný noční mráz. Představte si pacienta na pohotovosti, který je bledý a nemá dostatek kyslíku. Musíte jednat rychle a rozhodně, jinak o něj přijdete.
Nejdůležitější je v tuto chvíli zbytečně nepanikařit a hned nesahat po agresivní chemii. Vaše rajče teď nepotřebuje žádný chemický koktejl. Potřebuje upravit své základní životní podmínky. Musíme se podívat na to, co se skrývá pod zemí a rychle napravit chyby, které jsme udělali na samém začátku. Záchranná mise právě začíná. Záchrana nesprávně zasazeného rajčete je překvapivě jednodušší, než si myslíte. Pokud jste rostlinu zasadili příliš mělce a ona se nyní trápí a kýve ve větru, nemusíte ji vůbec vykopávat ven ze země. To by jí způsobilo jen další zbytečný šok. Místo toho vezměte kvalitní kompost smíchaný s lehkou zeminou a nasypte kolem stonku vysoký kopeček. Udělejte to tak vysoko, jak vám to spodní listy dovolí. Pokud ty nejspodnější listy překážejí, prostě je odštípněte a hlínu navržte ještě výše. Tímto jednoduchým trikem simulujete hlubokou výsadbu a dáte stonku šanci pustit ty tolik potřebné záchranné kořeny do nového kopečku hlíny. Je to, jako byste člověku, kterému mrznou nohy, najednou přinesli krásnou, teplou a tlustou deku. Rostlina ucítí stabilitu a novou výživu. Během 1 týdne uvidíte naprostý zázrak. Uvadlé listy se znovu napřímí, stonek získá pevnou zelenou barvu a rajče chytí takzvaný druhý dech. Tento kopečkový trik zachránil už tisíce beznadějných případů po celém světě. A teď se dostáváme k tématu, kde padá snad nejvíc mýtů. Hnojení po výsadbě. Mnoho milujících zahrádkářů má pocit, že musí rostlině hned po zasazení naservírovat obrovskou porci hnojiva, aby jí takzvaně pomohli do startu. To je obrovská a velmi nebezpečná chyba. Představte si člověka těsně po těžké operaci žaludku. Kdybyste mu na stůl okamžitě přinesli obrovský a mastný oběd z knedlíky, asi byste ho tím zabili. Potřebuje pomalou a jemnou rekonvalescenci. Stejné je to s kořeny rajčat. Přesazení byl pro ně obrovský stres. Pokud na ně v tuto chvíli nalijete silné koncentrované hnojivo, jemné kořínky prostě a jednoduše spálíte. Rostlina si musí nejprve zvyknout na nové místo a začít zlehka pít čistou vodu. Proto platí zlaté pravidlo profesionálů. Prvních 14 až 20 dnů po přesazení rajčata vůbec, ale vůbec nehnojíme. Necháme je v klidu dýchat a budovat svůj skrytý kořenový systém za pomoci kompostu, který jsme jim dali do jámy při sázení. Až uvidíte, že rostlina povyrostla, začneme opatrně přikrmovat. Když ale ten správný čas pro hnojení konečně nastane, na co si dát největší pozor? Obrovským zabijákem úrody je přebytek dusíku. Lidé často kupují univerzální hnojiva, která obsahují obrovské množství dusíku, protože po něm rostliny vypadají na první pohled úžasně. Po dusíkatém hnojivu totiž rajče vyletí do neuvěřitelné výšky, bude mít obrovské temně zelené listy a stonek tlustý jako vaše ruka. Zahrádkář je nadšený, chlubí se sousedům a myslí si, že má vyhráno. Ale přijde léto a na tom obrovském zeleném stromě není ani jeden jediný květ a tím pádem ani jedno rajče. Proč? Protože rostlina je tak přeplněná dusíkem, že zapomněla na to, že se má množit a tvořit plody. Je to jako kulturista, který tráví hodiny v posilovně, má obrovské svaly na odiv, ale nedokázal by uběhnout ani 100 metrů, protože mu chybí vytrvalost. Rajčata potřebují dusík jen velmi mírně v počáteční fázi pro růst listů. Později ho musíme radikálně omezit, jinak se dočkáme jen krásné zelené džungle bez chutí. Co tedy rajčata po těch prvních 2 týdnech v zemi opravdu zoufale potřebují? Tou nejdůležitější látkou pro úspěšný start je fosfor. Fosfor je stavebním kamenem pro tvorbu a zpevňování kořenů a pro pozdější nasazení prvních drobných květů. Bez dostatku fosforu bude mít rostlina velmi slabý kořenový systém a, jak už víme, slabé kořeny znamenají slabou úrodu. Představte si fosfor jako hlavní inženýry, kteří budují podzemní potrubní síť města.
Pokud tato síť nebude dokonalá a dostatečně široká, město na povrchu se nikdy nemůže rozrůst do krásy, protože nebude mít zajištěnou dodávku vody. Fosfor můžete rostlinám dodat ve formě specializovaných granulí, nebo skvěle funguje i zapracování kostní moučky do vrchní vrstvy půdy kolem rostliny. Pokud uvidíte, že spodní strany listů vašeho mladého rajčete začínají dostávat podivně fialový nádech, je to hlasitý křik rostliny o pomoc. Znamená to, že jí fosfor kriticky chybí a vy musíte okamžitě, ale s citem, zasáhnout a dodat ho. Jakmile se na rostlině objeví první drobné žluté květy, nastupuje na scénu třetí z velkých hráčů ve světě živin. Tímto králem úrody je draslík. Draslík je zodpovědný za to, že z těch malých květů vůbec vzniknou plody. A hlavně za to, že ty plody budou sladké, šťavnaté a krásně vybarvené. Nedostatek draslíku poznáte tak, že okraje listů začnou žloutnout a zasychat, jako by byly spálené od ohně, i když je dostatečně zaléváte. Draslík je jako prémiové letecké palivo pro továrnu na výrobu rajčat. Pokud dojde palivo, továrna zastaví pásy a plody prostě nevyrostou. Pokud chcete pěstovat přírodně a ekologicky, úžasným zdrojem draslíku je obyčejný dřevěný popel, ideálně z tvrdého dřeva. Stačí ho jemně poprášit kolem stonku a při zalévání se živiny dostanou až ke kořenům. Dbejte ale na to, abyste používali opravdu jen popel z čistého a ničím nenatřeného dřeva. Jakýkoliv chemický zbytek v popelu by naši vzácnou úrodu mohl nenávratně poškodit a otrávit naši půdu. Zastavme se ještě u jednoho prvku, na který se velmi často a velmi tragicky zapomíná. Vápník. Viděli jste někdy, že by vaše krásně rostoucí rajčata měla na spodní straně obrovské, hnusné, černé nebo hnědé fleky? Vypadá to jako plíseň a lidé často v panice celou rostlinu vytrhnou. To ale vůbec není plíseň. Jde o takzvanou hnilobu květního konce, což je klasický projev toho, že rostlině chybí vápník. Představte si buňky rajčete jako cihly a vápník jako cement, který ty cihly drží pohromadě. Když není cement, stěna plodu se prostě zhroutí a zčerná. Mnoho lidí sype pod rajčata rozdrcené skořápky od vajíček s nadějí, že to vápník dodá. A tady vyvrátíme další mýtus. Skořápky sice vápník obsahují, ale trvá roky, než se v půdě rozloží do formy, kterou umí rostlina vypít. Takže pro letošní úrodu jsou vám suché skořápky úplně k ničemu. Mnohem účinnější je použít speciální tekuté hnojivo s vápníkem, aplikované postřikem přímo na listy rostliny, nebo použít jemně mletý dolomitický vápenec přimíchaný do půdy brzy na jaře. Pokud jste fanouškem přírodního zahradničení a nechcete kupovat drahá hnojiva v plastových lahvích, mám pro vás jeden zázračný a naprosto bezplatný recept. Jde o slavnou jíchu z kopřiv. Tento lektvar je plný dusíku, železa a spousty stopových prvků. Výroba je směšně jednoduchá. Natrháte velký kbelík čerstvých kopřiv, které ještě nezačaly kvést, zalijete je dešťovou vodou a necháte venku na slunci kvasit. Varuji vás ale předem, asi po týdnu to začne zapáchat naprosto příšerně. Představte si zápach zkažených vajec smíchaný s bažinou. Je to opravdu síla. Ale jakmile ta tekutina po 2 týdnech stmavne a přestane pěnit, máte hotovo. Získali jste to nejlepší a nejzdravější hnojivo na světě. Před použitím ho ale musíte hodně naředit vodou, zhruba v poměru 1 díl jíchy na 10 dílů čisté vody, jinak byste sazenice spálili. Zalévejte s tímto magickým lektvarem svá rajčata jednou za 2 týdny a uvidíte růst, který vám budou všichni sousedé zaručeně závidět. Pojďme si rychle rozebrat rozdíl mezi přírodními organickými hnojivy a těmi průmyslovými v podobě barevných granulí. Je to podobné jako rozdíl mezi poctivým domácím jídlem a návštěvou rychlého občerstvení. Průmyslová hnojiva fungují extrémně rychle. Dodají živiny okamžitě, jako rychlá injekce. Záchrana je to rychlá, ale nedělají vůbec nic pro kvalitu vaší půdy do budoucna.
Organická hnojiva, jako je kompost, zmíněná jícha nebo koňský hnůj, fungují mnohem pomaleji. Musí je totiž v půdě nejprve zpracovat neviditelné bakterie a žížaly, aby je rajče mohlo pozřít. Ale tento proces fantasticky oživuje a zúrodňuje vaši zahradu. Vytváříte tím zdravý ekosystém. Osobně doporučuji začít s kvalitní organickou hmotou v půdě a průmyslová hnojiva použít jen jako rychlou záchrannou brzdu ve chvíli, kdy vidíte, že rostlině najednou kriticky chybí nějaký prvek a vy potřebujete jednat během několika hodin. Dobře živená půda se vám odvděčí chutí, kterou zkrátka nelze ošidit. Máme tu ještě jeden klíčový krok po výsadbě, o kterém se mluví velmi málo. Je to mulčování. Co to znamená? Je to pokrytí holé půdy kolem rajčat nějakým přírodním materiálem. Nejlepší je použít vrstvu čisté slámy nebo posekané a mírně zavadlé trávy z vaší sekačky. Proč je to tak důležité? Představte si, že jste v létě na poušti a slunce vám pálí přímo na nechráněnou hlavu. Určitě byste si rychle nasadili klobouk. Mulč funguje přesně jako takový klobouk pro půdu. Chrání ji před vysušujícím sluncem, takže nemusíte zdaleka tak často zalévat. Také neuvěřitelně dobře brání růstu otravného plevele, který by rajčatům kradl drahocenné živiny a vodu. A co je naprosto zásadní, mulč zabraňuje tomu, aby při silném dešti stříkalo bahno z půdy nahoru na spodní listy rajčat. Právě v tomto bahně totiž často spí spory plísní, které čekají jen na to, až je déšť vymrští na rostlinu. Mulč je prostě levný, geniální štít, který vaše rajčata udrží zdravá a ušetří vám hodiny těžké práce se zaléváním. Na samotný závěr hlavní části si musíme říct něco o konzistenci vaší péče, zejména co se týče zálivky. Rajčata vysloveně nesnášejí obrovské a nečekané výkyvy ve vlhkosti. Představte si, že celý týden na zahradu zapomenete. Půda vyschne na kost a rostlina trpí ukrutnou žízní. Pak si na ní o víkendu vzpomenete a vylijete k ní obrovský sud vody. Rajče se v šoku napije tak rychle a nenasytně, že jeho rostoucí plody ten obrovský tlak vody uvnitř prostě nevydrží a s hlasitým prasknutím popraskají. A do těchto prasklin se okamžitě pustí hniloba. Abyste tomuto zabránili, musíte zalévat pravidelně a rovnoměrně. Je lepší pít vodu postupně každý den, než se jednou za týden přepit k prasknutí. Navíc je nesmírně důležité zalévat vždy brzy ráno. Během dne půda stihne přebytečnou vodu odpařit a rostlina jde do chladné noci se suchými listy a nohama v teple. Pokud budete rajčata zalévat pozdě večer, zůstanou v chladu a vlhku celou noc, což je naprosto ideální pozvánka pro všechny plísně a houbové choroby v okolí. A jsme v cíli. Dnes jsme si společně prošli tou nejdůležitější fází života vašich rajčat. Jak jste viděli, největší šok pro mnoho zahrádkářů přichází ve chvíli, kdy zjistí, že hluboká výsadba není zničení sazenice, ale její absolutní spása. Ten obrovský kořenový systém, který se pod zemí díky metodě sázení na ležato vytvoří, je doslova přelomovým momentem pro celou vaši letní úrodu. Zjistili jsme, že otrhání spodních listů rostlině neublíží, ale naopak ji ochrání před plísněmi. A hlavně navždy jsme pohřbili ten nebezpečný mýtus o okamžitém hnojení hned po výsadbě, které jemné kořeny jen bezohledně pálí. Trpělivost a správné načasování draslíku a fosforu vám zajistí šťavnaté a sladké plody, které v supermarketu nikdy, ale opravdu nikdy nekoupíte. Děkuji vám z celého srdce za to, že jste dnešní video dokoukali až do konce. Doufám, že vaše letošní úroda bude naprosto fenomenální. Pokud pro vás byly tyto informace užitečné, podpořte náš kanál, dejte videu like a klikněte na tlačítko odebírat. A teď mám otázku přímo na vás. Jakou největší chybu jste při sázení rajčat v minulosti udělali vy? Byla to mělká výsadba nebo špatné hnojivo? Napište mi svůj příběh dolů do komentářů, hrozně rád si to přečtu a odpovím vám.